Živý přenos LAN finále League serveru Playzone.cz vám přináší společnosti Gigabyte, Intel a SteelSeries. Tak, máme tu další živý vstup, kde se budeme rozprávat zase s manažerem jednoho herného týmu, konkrétně to bude teda Havrix týmu Necrozers, čau. Zdravím tě. Zkus se nám aj ty teda mamut představit, keď jsi taká kontroverzná osoba scény, že si myslím, že jako tě pozná asi většina divákov. A proč jsem kontroverzní osoba scény? Ty vole, to kvůli tým videám. Máme technický problém. Já nevím, jestli jsem puštěný port, jo. Teď. Jo, dobrý ty ve. Kdo tady byl přede mnou? Scope. No, a ten to vypnul. A ten to vypnul. Tě ničil, no. Pro mě není konkurence nikdo na té české komunitě. No, tak sám. Každopádně, zdravím tě, protože to nebylo slyšet, abych nebyl nevychovaný. A proč jsem kontroverzní? Ty a tak vnímat je to tak lidé, prostě ty Necrozers jsou tak vnímaný, od určité doby prostě je to tak jako, tak no. Se musíš změrit, tak je. Tak, já když jsem měl představit, tak se jmenuji Pavel Kymla, toho času kempím Příbrami a kolem gamingu jsem otám asi 13 let, z toho poslední dva roky kolem Necrozers, předtím Quake.cz a jsem držitel licence na Dreamhack pro Českou republiku a pro Slovensko. Organizujeme nějaký kvalifikace v tom a po autonehodě, kterou jsem měl před půl rokem, před tři čtvrtě rokem, tak jsem trošku přehodnotil jakoby svůj přístup k tomu gamingu a od té doby jsem asi to jako kontroverzní. To je celkom funny historka, ona není až tak funny teda, ale ta... Je funny, protože ale... to všichni přežili, tyve. Ty vole, no, prežili to, ale jsem s ním volal prostě a on byl taky rozčilený a zrazu... A my jsme nabourali, ty vole. No, já ti zavolám později, my jsme si rozmlátili držky. No, vlastně ty jsi to měl jako jedinej v přímém přenose. Jako live, no, jako byla to sranda. No. Ale pojďme ještě k tým Necrozers, začneme ještě jinak. Tak jsi to jako Scope, určitě Necrozers není tvoje práce ani zaměstnání. V životě co robíš? Čím se živíš? Co je tvoje? Neštuduješ, předpokládám asi už. Jo, já jsem jako studoval, ale pak jsem zjistil, že mě to nebaví, takže jsem si přerušil studium. A moje zaměstnání je v lékárně. Lékárně? A ty máš vystudovanou jako farmaceutickou? Jasné, nemám vystudovanou farmaceutickou, ale máme rodinný podnik a tam já jsem taková... No protekce, vlastně. No to je jasný, jako vždy, já jedině protekce, jako ty. Proč myslíš, že sedím tady ve studiu, že jo? Pojďme k tým Necrozers, kdy jsi se k tomu vůbec dostal? Víme, že Necrozers založili úplně jiný lidi v dálných dobách, 13 rokov možná? 14 let. 14 let. Ako jsi se k tomu dostal a kdy to zhruba bylo? Tak, k Necrozers jsem se dostal před 2 rokama. V podstatě to bylo při příležitosti World Game Master Tournament tady v Brně, kdy jsme vyrazili vlastně s kolegou speakerem tehda na tuhle akci. Tam jsme vlastně skončili s klukama, který teď drtějí vlastně za Slovensko, za Fofos na druhém místě a následovala vlastně asi největší hovadina, kterou jsem mohl udělat. Vzal jsem svých 200 litrů a zorganizoval se výlet do Švédska s autobusem narvaných lidma. Takový charitativní výlet. Bylo to charitativní výlet na jednu stranu, jo, ale na druhou stranu my jsme měli přislíbený určitý budoucí jednání, řekněme, který nakonec nedopadly tak, jak bychom si představovali, ale naštěstí se nám povedlo z tady toho se vyhrabat, najít solidní zázemí od jiných a vlastně slušnějších, bych řekl, asi firem a nebudu to rozmazávat, prostě jasne. Necrozers po veškerých tady těch extempore nějakým způsobem funguje. Já si zařizuju své záležitosti v tom svém takovém klidném tempu, protože prostě mě ty přestřelky věčný, které byly za té první éry, přestaly bavit. A v podstatě mě jde o to, aby se tady vůbec jako udělali nějaké podmínky pro ten pro gaming, protože ten já tady nevidím. Jako. No, tak to je na diskusiu, ale... Já ji klidně můžu pokračovat, no, jako přetejkáme do Trackmania, ale prostě já ti řeknu můj pohled, jo. Člověk prostě tráví čas tím, že schání peníze, schání prostředky, schání sponzory a naráží na hráče, který ti jsou schopný napsat mail, my chceme tohle, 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 tohle to a sami ale nejsou profesionální, jako oni chtějí zázemí, kde chtějí prostě, řeknu platy prostě, přeženu to, jo. Ale sami prostě pak nejsou schopní jakoby nabídnout tu profesionalitu, kterou očekávají od těch týmů. A já se ptám, jako kde jsme? Si představ třeba Call of Duty 4, jo? No, kde prostě se odehraje jeden turnaj,
ty týmy se rozpadnou, přeházejí se a já jako koukám prostě, what the fuck prostě. Jasný no. Pojďme ještě k tým Necrorizer, teda víme, že ty jsi vlastníkom DreamHack licenci. K tomu se nedostane člověk len tak, že se raz obudí a napíše mu na ICQ, člověk tak na DreamHack licenci a prostě. Skoro jo, čověče. No, já jsem počul, že na nějakých žůroch to bylo, na SVC, jsi se tam dopracoval nějakým kontaktom. Aha. Tak zkus to jak popísat, jak k tomu vůbec došlo, alebo jak se člověk dostane k licenci na DreamHack. A co ta licence vůbec obnáša, čaká nás tento rok DreamHack kvalifikace. Ano, čeká. Takhle ty nenapínám to vůbec, prostě čeká. Jsme strašně rádi, že to tak... já letos počítám, že to bude i v dalších hrách. Ne, jasný. Ale třeba to je prostě věc, která se tady trošku tahne, že jo, taková přestřelka s jumpem, prostě bude StarCraft 2, nebude StarCraft 2. Prostě to nešlo ovlivnit, už prostě to říkám po milion tý. Ale prostě ta situace byla taková, že my jsme vyrazili na, na akci Electronic Sports World Cup do Paříže. Říkám Disneyland, musím se tam nic podívat. Navíc vlastně v té době nám nějakým způsobem fungovala dohoda s společností Asus a vlastně s Asus Ladies, teda ona už spíš nefungovala, ale to je jedno, to nebudeme rozmazávat. No ale přesto prostě já jsem se vydal do Paříže, jel jsem ještě s Vojčechem, což je týpek z Polska, který se stará o Quakea na místní komunitě. Vyrazili jsme, no a zatímco vlastně část týmu trucovala, část týmu si užívala prostě veškerých těch možností, které tam byly. Která část týmu si užívala těch veškerých možností? No, tyjo, Majuška, Nikuška, kdo ještě? Ty krásu, to je, ale... A nějaký pán tam byl, ne? No počkej, ty myslíš jako Algidu? Tak, jako Algida, znamená, Algida se totiž jako přesměroval do takové pozice kadeřínka, jo. To bylo to nejlepší, co mě dostal. Hele, holky hrajou prostě. Made in Brazil, ty vole, soustředění největší. A on jde a takhle ty vole začne dávat ty vlásky. Ty je nemáš, abych ti to ukázal. Jo, takhle, aby bylo vidět to logo, že jo, ty vole, kdo vlastně hraje, že jo. A to prostě mi přišlo úplně scestný, no to je jedno, prostě já jsem se holkám snažil nějak pomoct, byl jsem pro ně na letiště, tak nějak jsem tam fungoval jako takový taxík. A samozřejmě jsem byl i taxík pro vlastně lidi kolem Quakea. A to je vlastně to, co ty chceš vědět, protože vlastně já tam jsem začal se bavit s lidma prostě z Evropy. Ty známosti, které já jsem měl prostě už z dřívější doby, tak tady se vlastně začaly vyplácet. To, že prostě člověk se zná s těma lidma, že s nima dokáže prostě komunikovat, natočit třeba nějaký rozhovory posléze a tak. A já jsem se dostal vlastně na soukromou party Steel Series. A tam jsem potkal člověka, který zodpovídal za licence za DreamHack, vysvětloval jsem mu situaci v České republice, jak jakoby gaming tady se snaží nějakým způsobem dostat do Evropy, probojovat se, ukázat, že i v té České republice jsou lidi, kteří na to mají, aby prostě v té Evropě hráli. A slovo dalo slovo a licence byla na světě v podstatě. To je super, to uvidíme určitě teda, co v tomto roku bude, já se těším, doufám, že toho budete co nejvíc jako těch kvalifikací a tak dále. Určitě to záleží, co jako dovolí finanční prostředky, sponzory. Jo, třeba jakoby jde o to, že já se určitě chci věnovat Quake Live, to je prostě to, z čeho já jsem prostě samozřejmě jako zašel. 100% chci StarCrafta 2, protože prostě je to hra, která mě dostává. A pokud to půjde, tak určitě Counter-Strike 1.6. Tyhle tři hry bych chtěl letos prostě udělat na kvalifikaci na DreamHack. Pojďme ještě, čas nás tlačí, tak pojďme ještě k tomuto LAN finále. Ako se ti tu páčí, čo by si vyzdvihol, čo je tu platě super a zkus nám zhodnotit výsledky tvojho týmu. Je tu iba teda CS sekce Necrorizers? Ne, ještě StarCraft 2. StarCraft 2, kolem StarCraft 2. Headhunter. Ano, Headhunter, to je velké tajemství, který vlastně tímto propalujeme. Už jsme ho propálili teda na našem webu Necrorizers.com, ale každopádně my jsme se s Headhunterem domluvili minulý týden na nějaký spolupráci s tím, že vlastně tady to byl vůbec první turnaj, kde on nastoupil a já jsem vlastně nadšenej z toho výkonu a Headhunter je prostě taky taková jakoby svérázná osobnost hodně, komunity hodně, a asi ty je v rádě se dá prostě. Tak jsme si tak jako plácli a já doufám, že se mu nás bude líbit, že vlastně veškeré ty záležitosti, které teď připravujeme a které pak posléze prostě se veřejnost dozví, tak prostě to bude dobrý. Jinak já to teda zkrátím. CSko 1.6 dobrý. Akce tady výborná, Playzone odvádí pěknou práci, musím říct. Stream doufám, že se lidem líbí. To snad jej. A Špalíček dobrý. Přetejkáme do basketbalu, Soptíku, pardon. Takže musíme dát přednost jiným hrám, závodným formulkám, takže my prepínáme obraz na Trackmaniu a můžete sledovat teda priamý prenos finále Trackmanie. Mějte se krásně. Čau.